Přátelé, tak já jsem na dalším místečku, máme 4 hodiny čas a vydali jsme se na takový málo náročný trek. Nacházíme se ve Velebitu, to je takový národní park, kde je spousta naučných stezek, platí se tady všude vstupný, je tady 7 eur vstup, aby se sem vůbec dostali a je to tady brutálně posunutý dozadu. Tady teprve kvete podběl, všechno se tady probouzí, jsou tady hořce, ale tisíce hořců, to je tak nádherný, to je tak jedovatě modrý, až z toho prostě bolí oči. A já mám samozřejmě jediný cíl, najít tučnice, které tady jsou někde schovaný. A je tady druh, který se uvažuje, že by to mohl být, je to Pinguicula alpina a oni zase chtějí přeřadit do jiného druhu, chtějí prostě vytvořit nějaký z toho nový druh, protože má trošku jinak zbarvený květy. A já jako nedoufám, že ji uvidím kvést, protože tady se fakt teprve budí, tady ještě sněžilo si myslím před 14 dny a dneska jsou tady 4 stupně a tady mrznu a tady mám na sobě 2 trička mikinu, abych tady vůbec mohl chodit. Není tady ani moc lidí, je to paráda. Mají tady být koně, to je jakože hlavní cíl naší cesty, protože Nikča tak chce vidět tady ty divoký koně, oni tady vysadili. A je to tady celkově jako hodně skulturněný, protože teď, co jdu po té stezce, tak tady ty kytky jsou všechny vysazený. To je strašně zajímavé, u nás se tomu jako brání ochranáři a tady ochranáři ty kytky vysazují. Jsou tady zapíchané cedulky, aby člověk věděl, co je co. A přímo ta stezka se jmenuje Botanická zahrada, Botanical Garden. A je tady pojmenovaná úplně každá kytička, u každého šutru prostě cedulka, abyste viděli, co je co. Ta cesta sem od pobřeží trvala asi 40 minut a to jsem švihal jako hodně. Takže jsou tady serpentiny a ta cesta není úplně v pohodě, ale jako stojí to za to. Určitě si na ten Velebit zajeďte, pokud budete v Chorvatsku. Je to úplně jiný styl krajiny. Nejsou tady takový ty výsklý borovice a šalvy a tak, jak je tam dole jako u toho pobřeží a je to takový krásný hřebeny, jsou tady obrovský skály, šutry porostlý mechem, lišejník ve stromech, fakt nádherný místečko. Našel jsem tady nějakou orchidej, nevím vůbec, co to je. Dactylolyza sambucina, je to takový světlý, to by to mohla být, ale já si říkám tady tak jako vysoko v takové kose, nevím. Takže to ještě pošlu na určení známým a uvidím, co mi k tomu napíšou. Tak já jdu botanizovat. Tak jsme udělali takový kolečko tady tou stezkou, ale tučnice teda žádný. Nemáme na ně štěstí, nicméně všechno se to tady tak nějak teprve probouzí, takže je možný, že jsou ještě zalezli. Ale je to krásný, je tady fakt krásný výhled do okolí. A když přelezete hřeben, tak je vidět i moře, je tam vidět i Pak a ty ostrovy další, takže výhled je krásný. Ale strašně tam fouká, je to fakt brutálně, to je zima strašná zima je tady prostě, nevím jak jde, ale dole je 20 stupňů a tady jsou 4 stupně. Ještě tam byl i nějaký sníh, zbytky, viděli jsme slepíše, ten z toho byl úplně piv, že se neuměl ani plazit, no má prostě se jenom odkutálo tak jako ze svahu dolů, nechtělo se mu prostě vlozit. A pak už mě teda ty cedulky trošku srali, jak tady všude jsou. Já nechápu, že má furt někdo nějakou takovou potřebu prostě, kurva, kde to je, tady za mnou, furt nějaký tabule a cedulky někam strkat, nebo chápu jako proč, protože je dotace, že, takže prachy, ale prostě, že si někdo neřekne, že ta krajina je bez toho hezčí, nevím, co to je za trend teď, řeknu jedna nějaká tabule někde na křižovatce, kde je to popsaný, ale já si to člověk většinou stejně nastuduje doma v době internetu na telefonu, takže tak no,
Ještě se chceme vydat kousíček hlouběji, protože furt jsme našli ty koně, jsou tady jenom jejich hovna všude, ale kůň žádnej a tučnice taky ne. Takže jdeme dál. Tak, hoven je tady spousta, koně žádní, nevím kam pláchli, tady jsou hořce, těch je tady taky spousta. Výhled nádherný, ale tak fouká. Tak fouká, že jsem se musel takhle zakuklit, jak larva. No já tady hledám tu jednu jedinou orchidej, co jsem tady ráno našel, nemůžu najít. Ještě mi napadlo, že to může být palenc, ale přijde mi, že tady je fakt jako strašná zima. Že by se mu to nelíbilo, proč by tady byl, ale stejně ho nemůžu najít. Takže buď to se tady během té chvilky, co jsme tady nebyli, během té hodiny, se běhlo to stádo koně a sežrali ho, anebo je někde úplně jinde. Protože ono je to tady tak nějak jako všude je stejný. Takže já jdu ještě chvilku hledat, no. Přátelé, tohle je semeník orchideje Dactylorhiza sambucina prsnace bezového. Má tak možná 30 cm, jako musela to být mega kytka. Já je znám jako takový drobečky tady od nás z Česka a tady rostou takovýhle obří. Úžasný. Samozřejmě už je to vyfoukaný, je to prázdný. Ono to obsahuje miliony semínek, ale ta úspěšnost toho vyklíčení, kdy k tomu potřebuje to semínko nějakou houbu, na kterou se naváže a ono mu předává živiny, to je tak 0,0001%. Takže tu první orchidej jsem nenašel, ale při cestě zpátky k parkovišti na Gautu jsme našli tady na louce spoustu dalších. Tady je pomrzlá, tady jsou nakvítající. Nebyl jsem si jistý, co to je, ale je to sambucina. Toto je krásně nakvetlá, žlutá forma a tady leze ven taková ta růžovo-fialová a jich tady hodně, fakt jich je tady hodně. Já tady zkusím jít kousíček dál. Tady je další nádherná mezi koňskýma hovnama. Oni tady jsou vypuštění koně a kakají tady. No, tak to je pecka. Tam vidím vepředu a dívejte na tu krajinu, jak to vypadá, ta lokalita. Hodně taková, mi to přijde vyschlý, ale možná se mýlím.
Ta je nádherná. Ale převažuje teda ta žlutá forma. Hodně jich je tady takových pomrzlých. Tady je vidět další pomrzlínek. Takže to jsem rád, no. Takže aspoň ty orchideje se povedly. Takhle na závěr. V podstatě jsou hned na začátku té stezky na Velebitu. Takže Velebit za sebe doporučuji. Tučnice jsme nenašli, ale možná je prostě na ně brzo ještě. Jestli tady teprve nakvítají sambuciny, tak to teprve možná poleze z té země. Těžko říct. A možná prostě, jak nemám ty lokality, tak chodím po špatných místech, ale krajina je tady nádherná. Takže všem vřele Velebit doporučuji. Až zavítáte taky do Chorvatska, tak dejte si nějaký trečík. Je asi jedno, kde. Ten Velebit je obrovský a těch treků je tady spousta. A všude to bude pěkný. Je to tady teda jako hodně chladný, dole 20 stupňů a tady kurňa 4 stupně, 5 stupňů. My tady jsme na sebe navlíkli, co jsme měli všechno a stejně jak fouká, tak jako sa, no. Takže tučnice nemáme, nějaký orchideje jsme pohledali a teď ještě chceme jet dolů a podívat se na pobřeží, jestli tam nenajdeme nějaký serapie a toříče. Uvidíme. Tak doufám, že vás video bavilo, že vás bavilo botanizování, aspoň takhle online a těším se na viděnou v příštím videu. Mějte se krásně.